OK, to je zrodivý, to vás jsou nové hledaté laty a dneska tady máme spíš takový funny triček. Ve se se jedná o to, jestli dostavíte na přesnou lokaci, kterou vám tady na mapě teď ukazujou. Je úplně jedno, jestli s kámošem nebo vůbec, ale samozřejmě s kámošem to je prostě sranda, o tom žádná. A následně už nezbývá nic jiného, než si pořádně užít tu zábavu. Takže jde o to, že když si stoupíte do tohle menšího jezírka, takový ten průplav vlastně z plašky z města do moře, tak když do tohohle jdete, vybavíte se RPGčkem a zamíříte přímo pod sebe a střelíte, tak ta raketa se odrazí od hladiny vody a prostě letí nahoru pomaličku a tak jako zvláštně se točí. Jak můžete vidět, je to docela zajímavý, co si bude. obzvlášť v noci, když je takový efektivní výbuchy. Obzvlášť dá pozor na to, pokud máte nějakého bejra kamaráda a on střelí pod vás místo pod něj a samozřejmě tenhle triček nebude fungovat a zabije vás to a vykončíte. Ale pokud se v GTA už nudí, tak si myslím, že tohle je super zábava. Pokud vás třeba do toho lazírka bude 10, tak si myslím, že to bude úplně ideální detmeč. Jelikož ještě rakety letí vždycky na úplně jiný směr, je to random a nedá se to nějak ovlivnit, tak to ještě hotový způsob, víc tu hranici zábavy na jiný level. Takový typ, pokud vám dojde munice do RPGčka, můžete použít i homing missiles případě Silverselský Farmo Clancher a přesně tenhle Farmo Clancher v tu noc dělal úplně super efekt. Samozřejmě tady i možnost přes klávesu M inventory a následně A mod dokoupit A mod do RPGčka.